V devátém kole nejvyšší domácí házenkářské soutěže hostili mladší dorostenky Lubu u Chebu pražskou Slávii. Do sportovní haly ve Skalné zavítal suverénně nejlepší tým soupeře, který do té doby nestratil ještě ani jeden bod. Lubské házenkářky si při svém premiérovém působení v dorostenecké lize v tabulce zatím drží velice solidní sedmou příčku. Ve vítězství nad Slávií jejíž kádr je takřka shodný s naší dorosteneckou reprezentací, ale přesto věřili pouze ti nejzarytější optimisté. Úvod zápasu také jednoznačně vyzněl pro ostřílenější hostující hráčky, které již v 8. minutě vedly o 6 branek. V dalším průběhu první půle se ale domácím podařilo se slávistkami srovnat krok, a tak poločasový stav 9-17 nevypadal nikterak hrozivě. Po přestávce, kterou vyplnili svým vystoupením lubské mažoretky, diváci opět viděli poměrně vyrovnanou hru. Slávistky sice měly vývoj zápasu pevně ve svých rukách, ale také domácí hráčky využili každou příležitost ke skórování. Zápas tak nakonec skončil vítězstvím Pražanek v poměru 17-30. Holky jsou o 2 roky mladší než ostatní holky, než ostatní mančafty, takže cíl pro tuto sezonu je prostě jeden střet a příští rok zautyčit, jejiš, asi tak.